Zdravím opět u Farmingu, tentokrát to bude krátký. A chtěl bych předem poděkovat Ludmila Tábor, protože jsem jí poprosil, jestli by mě poslala klase. Včera jsem koukal na její záznam ze streamu, tak jsem koukal, že tam jezdí s klasem, s kapacitou a nehází to na zem. Mám tady tohohle kroňáka, toho už mám upravenýho kapacitně delší dobu, ale prostě furt jsem nemohl přijít na to, aby mi to neplival na zem, že jo? Když ten terén byl takový nějaký trošku šikovný, tak on si nazbíral, ale jakmile se někde udělal kopeček nebo hrb, tak to flusnul na zem a všechno, co měl v sobě, bylo ve vprdeli. Nevěděl jsem, jak to upravit, tak jsem to upravil podle toho klase a stačilo přepsat jenom dvě věci. Svalze na truhé, nebo obrát? Ne. Jo, svalze na truhé. No a je to hotový. A teď ještě si dopíšu penízky, koupím ještě jednoho. Protože jsou dělané dvě verze. Jedna je tady tato, co je ta kapacita vidět. A u druhé verze je to bez tý. Jo, takže tady zase možnost rychlost vypouštění. Je to od 10 do 50 do 100 tisíc a od 100 tisíc je to zase do milionu. Jo, takže je to 10, 20, 30, 40, 50. 50, 100. A od stovky to jde zase 200, 300, 400, 500 a milion. A tady jsou zase rychlosti vypouštění. Jo. To je pro 10 tisíc, pro 20, pro 100. A tady už jsou zase půl milionu a milion. A tady dám 50. Jo, 50 tisíc a 5 tisíc rychlost vypouštění. Kapacitám mám udělaný, protože mě docela sejřilo, že když se pod ním vyšel, když jsem na háčko a člověk se od něj trošku vzdálil, tak by nešel hovadiny, tak asi pěkně pojede svou a nebude nikde stavět.
když se naplní, tak zastaví do pohony. No a tady tohle, tady už ten hud vidět není, ta kapacita. No je to udělaný takhle, když by se použil multiplayeru s touhle kapacitou, tak mu tam nebude blikat ten display. No, že prostě nemusí používat. Že pokud si to neumí takhle schovat, nebo prostě nemá ten mod na tohleto schovávání toho hud, tak je to udělané tak, aby tohle u té řezačky nebylo vidět. No a nic mu tady do očí nebude blinkat, když pod ním bude jezdit a... No, a to je asi k téhle řezačce teďka všechno, no. Takže já se loučím a zatím čus, bus, autobus.